Přátelé, já vás zdravím z kamenného újezdu u Rokycán. Je tady penzion Hajaja a je to tady moc hezký. Hlavně po tom, co jsem teďka viděl Rokycany, tak teda jsem rád, že jsem nakonec v Rokycanech nezůstal na spaní. Protože původně jsem o tom přemýšlel. A to jsem nevěděl, do jakého stavu se to město posunulo. A tady prostě klasicky záchod, sprcháč, jo, úplně v pohodě všechno. Víte, z čeho mám strašnou radost? Že tady mají malou ledničku, protože já jsem viděl tady tu místní hospodu s Gambrinusem a z Plzní, tak jsem říkal, to fakt nemusím. Kvůli tomu člověk nejede někam, aby si dával Gambrinus nebo Plzeň, že jo. Tak mi tady pan majitel prodal 3 zlatý bažanty. Takže já jsem strašně rád, že po dlouhé době jsem sehnal inteligentní pokoj, kde je i lednice. Televizka. Říkám, postýlka krásná. Půjdeme se podívat tady, jak to tu vypadá, jo. A jestli můžu to pivíčko klidně dát tady, když nebudu třeba chtít koukat přitom na televizi. Dneska bylo strašný horko, já už jsem rád, že už nikam nepůjdu. No, já si myslím, že to tady je hrozně pěkný, hele. Takový uklidňující koukat na to zelený. Myslíš, že teče voda? Ale teče. Normálně tady teče voda. To je pěkný. Tady svítí ostrý slunce. No. Takhle vám to ještě zaberu. Kousíček odsaď je autobus, asi 5 minut. Pěšky. Jmenuje se to na Kocandě. To je zastávka autobusu. Jezdí z Rokycan do Borovna. Trasa Rokycany Borovno. Taky jsem projezdíval na kole kdysi. To bylo moje cyklistické období. Přemýšlel jsem teďka, jestli to mám ukončit tady, nebo ještě mám zase vyťapkat s tou kamerou nahoru. No vidíš, tady je nějaká udírna, člověče, to je pěkný. Jo, tady jsou ještě takhle schůdky. Čau, trpaslíku. No to je nádhera. To je nádhera.
Tak přátelé, objevil jsem nečekaný. Jsem vůbec nevěděl, kam já všude vlezu. Tak se mějte, tady to končím. A mějte se moc krásně. Čau.